Naučil tě ještě něco jiného, tak je cestování vlastně. Tak co, jestli mě jsme, naučilo? No, my jsme se tady bavili o tom, o náboženství, že jo, předtím. No, tak nebo o fungování jako v různých kulturách. Zábej tolerantní, že jo, to tolerance a pokora k tomu patří. Hele, naučila mě k tomu, že když lidi chcou, tak se domluví na celém světě. Je jedno, jakým mluví jazykem. Když chcou, domluví se. Jo? Když mluvíš stejným jazykem, přijdeš na úřad v Praze 6, tak se nedomluvíš. Jako takže shodou okolností. Včera jsem byl na městský úřad, tam je to bylo v pohodě, ale tady na magistrátu jsou idioti. Jo. No, takže teď už nám fakt žádný povolení. To je jedna věc. Jako jo. Druhá věc je, že je v podstatě jedno, jestli je člověk křesťan, muslim, buddhista nebo Jedi. Jako jo. Protože zase... Nadzadní ho. Není vidět, ne? Nebude. Do kamery, tam. Jo, tady máme novýho maskota. Protože víra prostě je super věc, která prostě těm lidem, kteří žijou v těch strašných podmínkách, nebo kolikrát, my si žijeme jak prasata v žitě. Všichni Češi, bez pár bezdomovců, kterým to mají, ale jako životní styl a volbu, jo, tak si i ty, co nejvíc nadávají, to je, co mě naučilo. Bohužel v Evropě ve střední se žije. Je to jedna z nejrovnostářtějších zemí světa. Máme tady krásně, nemáme tady tajfuny, nemáme tady povodně, nemáme tady zemětřesení, máme tady teda bohužel Babiše a Zemana, ale prostě je to země jedna z nejlepších životů. A co tady je za problém? Lidi se tady nesmějou. Strašně málo se tady lidi smějou. Zatímco jsi v Nepálu, ty lidi mají jedno políčko, tam si vypěstují obilí, mají jednoho jaka, ten jim dává mlíko, pak ho zabijou, mají maso, to smění s jinýma sousedama, který mají brambory a tohle. A jsou chudí, jsou nejchudší vlastně na světě. A furt se smějou. Jsou šťastní. Mimo jiný díky tomu, že mají prostě tu víru, to náboženství a říkáme, a jedno, jestli je to muslim, buddhista, křesťan, když jsou to normální lidi, tak se tolerujou, pomáhají si a jsou OK, v pohodě. Problém není v náboženství, ale ve výkladu náboženství. Jo, a když se najde nějaký vykladač, tak je to Hitler, který má na svědomí, že jo, křesťanství. Jsou to talibánci, kteří prostě mají na svědomí lidský životy. Byli to v historii prostě i buddhisti, kteří taky vedli války. A prostě je to o výkladu náboženský. A lidi začnou slepě věřit někomu, kdo je někam vede. A to je konec nějaký éry lidsky. Protože lidi musí věřit hlavně sobě a v sebe. To jsem právě chtěl říct, ty jako taky musíš mít jako strašnou víru třeba v sám sobě, protože to není jako jen taková úplně sranda, i když to tak jako vyprávíš a zpětně, když na to koukáš, tak to tak možná je. Ale není to úplně jako legrace prostě se rozhodnout, že vylezu na nejvyšší horu světa, nebo jako dneska možná jo, ale prostě víš, co myslím. Tak není, jasně, no, je to o rozhodnutí, že jo, já jsem tomu, musíš tomu obětovat něco, že jo, nebo jsem prostě skončil svoji činnost ve firmě, která byla rozjetá, která vydělávala obrovský peníze a já jsem se stal horolezcem, který je svým způsobem ze začátku bez zdrojů, takže samozřejmě, že to je. A jdeš dál prostě přes překážky, neúspěchy, zranění a tak. Je pravda, že teď je to pro mě třeba věc, kdy se to začalo, řeknu, vracet, jo, protože ten můj příběh je samozřejmě nějakým způsobem zajímavý, nějakým způsobem motivační a když pominu letošní rok, který samozřejmě to úplně zařízl a kdybych teď měl živit děcka a být na začátku, tak děcka doma lížou omítku a umírají hlady, že jo, protože můj biznis šel na nulu, jo, a stejně jako spoustu biznisů dalších i některých lidí, ale jinak je ten můj příběh vlastně motivační, dělám celkem dost motivační přednášky vlastně pro firmy a tohleto, protože u mě to není po studium vysoké školy, která tě učí managementu, marketingu, ale můj učitel byl život. Jo, a já, pak je ten příběh samozřejmě uvěřitelnější a zase dneska jsem dělal rozhovor ještě s jedním novinářem a
taky tam na to přišla řeč. A že motivuješ sportovce, to je pochopitelný. Že motivuješ někoho v biznisu, tak je to taky, řekněme, jo, protože je to stejná křivka nahoru, všichni jsou nahoru, prostě všichni jsou na ten vrchol a jsou tam úspěchy, neúspěchy, týmová spolupráce, o zodpovědnosti jednotlivce a tak. Ale když jsem třeba se dověděl, že jedna neznámá, prostě neznámá holka byla v době, kdy já jsem byl na K2, tak ona měla roční dítě, byla s ním na operaci srdce a byli v nemocnici a já jsem byl pro ně motivace k tomu, aby oni prostě vydrželi tu svoji situaci. Jako jo. Tak to už je věc, kdy mi spadne čelist a říkáš, tyjo, tak to je síla. Jako tohle to, když jako to už ti dává potom jiný smysl a jiný rozměr. No. A je krásný potom, mám příhodu, tady z Prahy jsem přišel o půl někdy 10, když se zavírali se známýma do hospody a tam takový veliký plešatý číšník, jako naštvaný, že jsme tam přišli a pomalu to vypadalo, že nám dá do držky. Nakonec nám dal pivo, pak druhý, pak třetí a v těch 10 teda jsme šli platit. A on tam do té doby prostě nosil s tím nasraným ksichtem ty piva a to. A pak jsem mu platil a on řekl částku, já jsem mu dal peníze. A říká, pane Jaroš, víc než jágr. Já jsem na něj čuměl a říkám, ty, co to je, jako jo. Já, no, to je prostě, já si jako myslím, že jako vůbec ten tvůj příběh je hrozně zajímavý. Ty o tom si i psal knížky, já nevím, já jsem přiznám, že jsem je nečetl, ale ty si je přines, to jsou jakoby poznatky z těch tvých cest nebo nějaký jako cestopisný spíš? Tak jsou to, že jo, hele, zase Nouze naučila Dalibora Housti a já, to byl taky zajímavý příběh nakonec ze života a z biznisu. Já jsem napsal knížku, která se jmenuje Hory z hora s novinářem. A když jsem chtěl dělat, je to o výstupu na mých prvních, teď nevím, jestli 3, 8 000 nebo 7, teď nevím. 8 000, jo. A prodalo se jich ty knížky asi 12 tisíc. A když jsem přišel s tím, že chci dělat další knížku, pokračování tohohle, tak nakladatelství to odmítlo. Což bylo prostě, a do dneška je to pro mě nepochopitelný, protože v dnešní době, jak jsem už se dneska vlastně zmínil, když prodáš 2000 knížek, tak je to bestseller. Jako. A ty jasný, se jich měli prodat 12 tisíc a oni to nechtěli. A přitom bylo jasný, že to navazuje na to, takže to je pokračování. No tak zklamání, že jo? Ale zkušenost? Hele, tak já si ji vydám sám. Takže já jsem ji potom napsal sám. Sám jsem si ji vydal. Sám ji distribuju, takže jsem spisovatel, nakladatel, dizajner. Ty se ztrátil podnikání normálně. No ne, hele, to je právě to, mě to horolezectví naučilo vlastně všemu. Že? Já jsem neměl nikdy žádný tým, já jsem si všechny finance, všechno PR, všechny marketing dělal sám, jo? Takže prostě já jsem prošel tolika, jako řeknu, profesema a zaměstnání, že samozřejmě měl jsem v plánu, že když skončím s tou himalajskou kariérou, že vlastně se vrátím do své firmy HCS, jo, kde jsem furt společníkem do dneška s dvouma ještě horolezcama. Ale za prvý mě ujel vlak ve stavebnictví, protože navíc jsem ještě strojař. Za druhý jsem dělal korunu z světa ještě dál. No a za třetí jsem zjistil, že když už jsem se uživil sám od svých 20 let, kdy jsem skončil střední průmyslovou školu strojnickou, tak se asi uživím i v těch 60. A že prostě mě to naučilo tolika věcem, že už jezdit po stavbách jako asi nebude můj největší koníček. No. Tady je zrovna teď v této knížce, já jsem se tě na to předtím chtěl zeptat, pak jsme jako odvedli řeč, ale tady je ta tvoje noha, jak jsi vlastně vypovídal, jak tam umrzla nebo věděl. Já jsem se chtěl tě zeptat, jak to vypadá teďko, že? Tady jsou právě snímky, jak to pokračovalo. Jako, pokud bude mít někdo zájem, tak se můžete podívat, tady toho je víc. A poslední klenot mé koruny Himaláje. K2. Hele, máš teda 3 knížky? Ne, já jich mám, myslím, 7 už asi. Jo, aha, no. Takhle. A
Já to takhle... Tohle bude ukázka, jo. Takhle vypadá noha. Ty blá. Takže vlastně koncovky jsou... Tam chybí, články. 9 článků. 9 článků, jo. Můžem ukázat nohy tam? Takhle vypadá noha. Dokonce s něm můžu mávat. Ne, je to dobrý. Jaký vliv to má potom na to chození? Hele, samozřejmě, že to není úplně ideál. Jo. Bolí mě koleno, bolí mě páteř, bolí mě další věci, ale hele, život mě naučil, že člověk musí žít a pracovat s tím, co má, a ne s tím, co by chtěl mít. No, tak prostě musíš dělat jakoby nic a jít dál. V tomhle mě strašně pomohlo. Já jsem třeba od... 20 let už dozadu začal nějakým, oslovili mě kamarádi nebo kamarádky známí, abych podporoval Debru, jo, což jsou děcka postižený nemocí motýlíků, že podporují nás Centrum Zdislava, podporují Latu a takový. A ze začátku se přiznám, že jsem to dělal tak nějak, nevěděl jsem proč, protože se to má, protože aby si vylepšil karmu nebo já nevím a to. No a musím říct, že pochopil jsem, časem se to měnilo a nejvíc se mi to vlastně změnilo a vrátilo v době, kdy jsem měl tady tyhle ty omrzliny, protože já jsem vlastně 2 roky chodil o berlích. Já jsem absolvoval 7 operací, ještě mě mezi tím, jak se říká, na posranýho spadne hajzl, tak mě pokousal pes jako, a chodil jsem měsíc kvůli tomu jako zase o berlích. Takže když to sečtu, tak jsem 7 měsíců chodil o berlích v tahu. A na druhou stranu bylo to mezi před mou poslední 8000ovkou. Stalo se mi to na 13. velezený 8000ovce na Anapurně. Ale musím říct, že za celou dobu jsem byl úplně v klidu. Jako vůbec jsem nefňukal. Samozřejmě byly bolesti, že to bolelo, a jsem brečel bolesti a tak. Ale psychicky a tohle jsem byl úplně v pohodě, protože jsem si vzpomněl na ty děcka, třeba stojí z té Debry, který se s tou nemocí narodí a fakt s ní žijou. Některý 20 let a umřou, některý 40 let, jo, a takhle. A oni trpí a žijou celý život. Jako, jo. My si celý život užíváme, tak teď jsem 2 roky chodil o berlích, není to kor pro sportovce, nic extra, ale říkám, v hlavě jsem byl úplně v klidu, protože jsem věděl, že to, co mám já, že je rýmička a že zase bude dobře, když to oni s tím bojujou klobouk dolů celý život. Takže to pro mě se vrátila všechna ta charita, co jsem kdy v životě udělal. Si umím představit, že jsi zažil hodně třeba, já nevím, východu slunce, západu nebo obecně prostě nějaký krásný výhlídky na nějakých místech, kde prostě bylo možná nikdo před tebou pomalu. Je něco, co by si chtěl jako vrátit zpátky nebo co by si chtěl třeba vidět znova nebo něco takového? To je těžký, hele, tady se budu opakovat, protože myslím, že jsou to slova Vysockýho, takového ruského písničkáře, který říkal, krásnější než hory, kde jsme byli, tak jsou hory, kde jsme ještě nebyli. Jako, jo, to se říká i o vínu, že nejlepší sklenička vína je toho druhýho. No, takže hele, já si myslím a věřím a doufám, že takovýchhle věcí mě ještě čeká spoustu. A víš co, fakt mě to naučilo radovat se z maličkosti a já si pamatuju, nevím, co to bylo za období, jako prostě byl jsem na dně a šel jsem psychicky. Myslím, že když to bylo, když zahynula Marcela, moje první holka, tak jsem byl na dně a hele, šel jsem v zimě takovým úvozem a teď tam v noci dováděli děcka jako, a jezdili na saní dolů a to. A hele, já jsem měl radost jenom z tohohle. Jako, takže musíš se naučit prožívat i radost ostatních a radovat se fakt z maličkostí, protože ono se udělá takhle a nebudem tady. Jo. Může se tvůj život změnit úplně o celou, může být na vozíčku, můžeš být kdekoliv. Jako, jo. Takže vážit si každého okamžiku, který žije. A když říkáš takhle, že se může něco změnit, byl jsi v okamžiku, kdy už jsi říkal, ty vole, to je konec tohle? Spoustakrát, no, ale tak jako víš co, máš...
koníčka nebo zaměstnání, kde seš na hraně, jo, a děláš, jezdíš divokou vodu, seš tam na hraně furt, jako jo, takže prostě si toho musíš být vědomý, jako jo, to, a když se z toho průsedu, tak se víš, že se musíš vyhrabat sám, nebo ten kámoš, co je tam s tebou, a musíš se na něj spolíhat, takže jako žiješ na svou zodpovědnost, jo. Teď se zase vys situace, prostě my si myslíme, že nás zachrání někdo jiný, jako a zákazy, příkazy, a prostě předáme zodpovědnost na někoho jiného. Za svůj život jsi zodpovědný jenom ty, nikdo jiný, jako jo. A jsme smrtelní. Jako prostě jsou lidi, kteří umřou ve 2 letech, jsou lidi, kteří umřou v 20, 25, někdo v 40, někdo není hamba umřít prostě v 80 a pravděpodobně umřeš 95 a není na tom nic divného, a nejseš nesmrtelný, nebudeš tady do 150. Jako jo. Takže zapomněli jsme na to, že smrt je součástí života. Od okamžiku, kdy se narodíš, tak ti hrozí, že umřeš. A s tímhle, když žiješ, tak se ti žije snadněji. No ne, ale jako viděl jsi asi jako, já nevím, spoustu mrtvol, jak jsi o tom vyprávil a jako zažil si, řekněme. Pozor, tohle ještě musím vyvrátit, jo, to zase je novinařina, která někdy jsou dobrý novináři a špatný novináři. Hmm. A ty špatný, když otevřeš teď jakýkoliv médium, prostě tak na tebe vyskočí. Nejvyšší počet mrtvých, druhý nejvyšší, ještě rekordnější počet mrtvých, nejvyšší počet mrtvých do večera, největší počet nakažených, to strašný, strašný, strašný. Stejně je to s Everestem a s těma mrtvýma. Když je sezóna tak končí, tak v době, kdy je vrcholí sezóna na Everestu, tak se píše o mrtvých na Everestu. Všichni novináři jsou odborníci na to, na Everest. Everest se potápí pod tunama odpadků a pod desítkama mrtvol. Já jsem byl 20krát v Himalájích, 25krát v Himalájích na expedici, 20 let. A viděl jsem 2,5 mrtvoly za tu dobu. Který jste zmiňoval. Na vlastní oči. Jo. Stejně tak s tím odpadem. Je to prostě dnešní styl novinařiny. Odlítal jsem zrovna na expedici někam. Na letišti mě chytl novinář, který se mnou dělal rozhovor o znečištění Everestu. Tak jsem mu vysvětloval, hele, Everest má základnu jako celá Praha. Leze na něj extrémní množství lidí jako na žádnou jinou horu. 2000 lidí se snaží o vylezení Everestu. Lezou přes 4 výškový tábory, který základní tábor je velký, jak několik fotbalových hřišť, zjednodušu. Další, druhý výškový je jak několik házeňskářských hřišť, další vejškovej, třetí je jako několik basketbalových hřišť a poslední tábor je velký jako volejbalový hřiště. Ano, a lezou tam takhle širokou cestičkou a už 3 metry tam a 3 metry tam nikdo není. Udělají tam nějaké znečištění, ale jsou tam 1,5 měsíců z roku a 10,5 měsíců tam není lidská noha. Co tam asi vznikne za znečištění? A on říká, no ale víte, já píšu ještě o něčem jiným. Oni někteří horolezci používají steroidy. Já jsem takhle čuměl na ten telefon, říkám, cože? No vy ne, vy ne, jako, ale ty co na to nemají. No a já říkám, a co, i kdyby to byla pravda? No, ono to projde trávicím traktem, oni to vymočí a ono to znečišťuje spodní vody v Nepálu. Tak já jsem vytřeštěný oči, koukám na ten telefon a takhle, a pak titulek, že jo, druhý den najdeš ve všech médiích, horolezci ničí spodní vody v Nepálu. Takže tyhle ty titulky, co na nás skáčou každou chvíli, prostě a teď furt jenom na jedno téma, tak dělají tyhle novináři, který prostě chcou senzaci, vyděsit celý svět a je to smutné. Ne, prostě tím, že ty média jsou komerční, no. Jako ty lidi klikají na tyhle ty články z určitýho důvodu a ty firmy nedělají nic jiného, že vydělávají peníze. O těm je jako uprdele, jestli někoho vystraší nebo ne, těm jde o peníze. No. Proto beru dnešní svět a dnešní titulky a všechno jako s obrovskou rezervou a opakuju, každý je zodpovědný za svůj život a za to, jestli umře zdravej, živej, nemocnej, nebo to prostě to rozhodnutí se má nechat na tom člověku a ne ty budeš žít, ty se dožiješ stáří
takhle. Ne, já chci se dožít stáří svobodnej a prostě ne, že mě někdo bude buzerovat. Jako. Máš na to nějaký recept? Ty jsi mluvil o tom, o té přírodě, o tom jako vztahu k tomu, že neumíme v té přírodě žít. Já těch jako žádný extra recept neexistuje. Já si myslím, že to, co jsem tady řekl, že tam je spoustu receptů. Jako říkám, člověk si musí vážit sám sebe, věřit sám sobě a být odpovědný za sebe. To jsou největší recepty jako na to, jak žít dobře a šťastně. Já jsem si myslel, že před 10 minutama to neumíme líp ukončit, ale možná jsme to ukončili ještě mnohem lépe, než jsem čekal. Výborný. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram, jsme tam jako brocast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, taky to zákulisní info a tak dále, takže se určitě vyplatí nás sledovat i tam. Moc díky a mějte se, čau.